Princezna Krasomila je hodně krásná a hodně namyšlená. Nejsem jen princezna, jsem krásná princezna a to se přece patří zavázat střed. Takže spravedlivý král Miroslav jí musí napravit. Až rozkvete ta nejhezčí kytička na učení zpívat. Pohádka všech filmových pohádek. Pyšná princezna ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.